Je to takhle. No, to až budeš starší, jak to zjistíš. Čerte! Já se bojím. No, ne. On je to hodnej. No, ty řekni básničko, četli, třeba je to donese, ale No. taky ne. Jen se bojím, kam koníky pojedeme. Pojedeme na luka, až kukačka zakouká. Kukačka už zakoukala, má panenka zaplakala. Kukačka nekoukej, má panenko neplakej. No Ty jsi šikovná. Čerte! Něco Davíčkovi. Přinese, jo? Jo. Neboj. To takhle pěkně odříkal, to je úplně super. No. Čerte, můžeš nějakou sladkost. Nebo. A když byl hodnej, tak se bát nemusíš. Já neboj, já jsem nebo 6. Tak, jdeme si to. Děkuju. Čerte. To není pro mě. To je tam. Tak dám to ráda Kubíkovi. Dáš to Kubíčkovi. Tomu dává čest. Ještě se vyrukou. Ještě bramboru. Ale. Děkuju. No, a děkuji. Čau, čau. Ne, bramboru mu nedáme, podej mu ruku. Vybírá se No, tě čete, poznat. Tak. Dálo nechci. Tak čau, dálo. Já už Děkujem. No vidíš, jak se šikula. No,